Ahoj temutanti, já vás vítám u třetího dílu Super Mario Mrosh, teda Bros. A tady vidíte, že jedeme Chano style, takže jedeme levely v noci za černoty. Tady zneškodníme tyto okřílené želvy. Ano, jedna je za náma, druhá taky a je to tak, jdeme dál, zabereme, co tady máme vzít, tady bude zřejmě houba, zřejmě ano, zničíme, co musíme, to je naše povinnost a jak vidíte, je to Chánov, takže tady je všechno ze železa, ale jak dlouho, že? Zkusíme se tady vykadit, aby jsme si to označkovali, aby sem nepřišel Dejo nebo Laco nebo Demeter a nevzali nám to, jdeme do bonusového levelu a promrskáme to tady, vezmeme si penízky, aby jsme byli velcí páni a tady dokonce Mariánka, takže z nás budou mlináři. Ano, a můžeme střílet červené ohnivé bobky a to nám usnadní průchod dalšími levely, tedy do té doby, než nás nějaká svinucha zase zmenší nebo zabije. Jdeme si to dál, tady vidíme tři divné houby, nemůžeme sušit ani kouřit, takže je zabijeme a další dvě, co uděláme s nimi, taky zabijeme. Pokud vezmeme tuto hvězdu, budou z nás nesmrtelní a je to tak, zničíme tyhle ty divná stvoření a jdeme dál. Tady vidíme trampolínku, ale my si ještě tady vezmeme, co tady bude, že by tady byl opět Mariánka, tady je. Takže se zasněme a jdeme dál. Tady to zničíme, protože za to máme body. Ano, body a Doyle, jsme profesionálové, takže neumíráme. Už se blížíme ke konci, nebo ještě ne? Proč zrovna já? Co jsem komu udělal? Teď chodím k volbám, chodím do kostela krást příspěvky, tak proč? Proč zrovna já? No a teď si to budu muset projít úplně sám, bez bobků, bez žádných životů navíc, zkrátka, bude to opravdu jako v Chánově, jeden život a víc nic. Alespoň máme houbu a to nám usnadní, alespoň ten pocit, že jsme větší, takže se nám princezna nebude na konci smát, že jsme moc malí. Ale teď bacha, tady jsme to předtím docela pokakali, doslova. A teď už se to nesmí opakovat, takže tady vezmeme, co máme, třeba tam bude někde Mariánka, ale zatím to nevypadá, blíží se k nám okřídlená želva zelené barvy! Proč? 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 Proč zrovna já? Proč to nemůže udělat? Ne! Já jsem úplně klidnej, já jenom prostě jsem chvilku byl naštvaný, ale už to je pryč a my jdeme dál. Tady vidíme úplně ty nádherné želvičky, jak se k nám blíží a oni jsou tak úplně hloupé, že spadnou do díry. To jsou naprostý magor želvy. A teď to zkusíme na 5000. Jenom dva? Jenom dva? To chcete, abych ze sociálních dávek vyžil? Jenom 2000? Vy to... To je polovina toho, co utratím za cigára. Tady vidíme komunistickou vlajku, takže se nic nezměnilo. Mario je komunista a je tady další level v Chánov stylu. A opět želvička, mrskneme do ní a uvidíme, koho po cestě zabijeme. Ano, tohle se mi vždycky na Mariovi líbilo, že je to takové interaktivní prostředí, že to prostě není jenom něco zabíjí a ono to zmizí, ale že ty věci tam skutečně zůstávají a pak s nimi můžete takhle manipulovat a oni se odrážijou, to se mi na tom vždycky líbilo. Takže vezmeme tuto Mariánku, ať jsou z nás mlináři a my můžeme mrskat tyto červené bobečky a tady zabijeme želvičku a vezmeme si to, co bychom si normálně vzít nemohli, tedy hodně peníze.
Tady je peněz jako na úřadu práce, když Dežo čeká, kolik dostane. Tak, tady si trošku zastřílíme, jen tak pro radost, a vezmeme, co je tady nahoře, a je tam hvězda, takže jsme nesmrtelní a neohrozí nás ani skupinky nepřizpůsobivých, kteří by si na nás troufli s nožem nebo s železnou tyčí, a my si to mašírujeme dál, všechno po cestě zabijíme a naše nesmrtelnost skončila, takže už musíme být na pozoru, ale tím, že máme bobečky a střílíme o 106, se nám nemůže jen tak něco stát. To bychom museli být úplně hloupí, blbí a špatní hráči, aby jsme zemřeli. Zkusíme se vykadit jenom trošku, protože už jsem cítil potřebu, nebo ještě ne, tak už ne. Jdeme dál, tady to rozstřílíme, aby se nám žilo lépe, a míříme do cíle, skočíme 5, nebo si uřízneme varle, zkusíme. Takže se vykadíme a 5, ano, varlata nebudeme řezat. Jdeme zase do hradu a tentokrát zase a opět komunistická hvězda. Mario už mě trošku začíná štvát, protože je komunista, ale jelikož je to jenom počítačová postavička, nebudeme mu to mít za zlé. A my si to teda budeme mrskat dál. A teď, jak jste mi minule řekli, tento level představuje jakousi džungli. Nevím teda, jak jste na to přišli, mně to připadá prostě, nevím, jak mi to připadá, ale džungle to podle mě není, ale nevadí, je to prostě džungle v noci, Chánov style, a my si to jdeme dál. Tento level mám hodně zmáknutý, takže tady myslím problémy nebudou, vezmeme co musíme, zabijeme co můžeme, prostě takový je život. Zkusíme vyskočit, ale nějak nám to nejde. Máme nějaké postižené ruce a teď to chce velký skok do neznáma a bacha na tyto želvy, oni se blíží a šli nám po nohou, to želvy dělají. A my jsme spadli, my jsme trošku retardovaní, tak se vykadíme a zkusíme to, zase jsme spadli, tak se vykadíme pořádně, ať nejsme tak těžký. A teď už se nám to povedlo, tak tady budou váhy, kdo je tlustý, kdo je hubený a kolik skočíme. Jenom 2, to jako vážně. Naštěstí tady máme velký hrad, takže žádná vlajka s komunistickou hvězdou už nevyjde. A my si to mrskáme na poslední level tohoto světa. Zkusíme se ještě vykadit, aby se nám dobře hrálo. Na každý schod dáme jeden bobek a už jdeme dál. A zatím to nevypadá moc složitě, ale to se určitě změní. Uvidíme, co tady na nás bude přichystáno. Tady máme teda Mariánku, dáme si ji, aby jsme se mohli zasmat. A jdeme dál. Tady to musíme docela šikovně načasovat, aby jsme se nedotkli laserů a nezmenšili se, jako jsme to udělali třeba teď. Ale já jsem klidná povaha, nebudeme se rozčilovat, hrajeme pro radost, hrajeme to rádi, takže se nebudeme nějak rozčilovat a budeme spíše si to užívat, jako pokaždé, když umřeme. Ano, úplně v pohodě, přece máme víc životů, nevadí, že jsme malí, nevadí, že princezna řekne, seš malej, vypadni, jako to říkají holky většinou, seš malej, vypadni. No, naštěstí tady budeme mít houbu, takže nebudeme pořád tak malí, ale princezna by radši toho mlináře, že jo, střílí červený bobky, takhle budeme střílet maximálně bílý a to jenom občas. No, takže to chce načasování, opravdu stopněte si to na své fajnové noky, jako teď já, abyste to pěkně prošli a teď už to nesmíme zkazit, takže musíme být na pozoru a tyto ohnivé prdy opravdu musíme načasovat a vyskočit tak, aby se nás nedotkli. Ano, a tady ještě před námi skáčou ohnivé koule a ohnivé prdy, to je naprosto šílený level, někdo by ho třeba nedal, ale já ho dám, no tak jdeme, to bylo offout, tady máme díru, do které asi můžeme vykonat potřebu,
zkusíme to. No, škoda, že tu není lopuch, nebo alespoň nějaká eura, aby jsme se mohli vytřít. Tak to nevadí, použijeme tu čepici, co máme, nebo ty monterky, nebo to dáme do hodinky. Hlavně, aby jsme neprohráli a přeskočili tohoto mentálně narušeného draka, nebo co to je. No, naštěstí hrajeme to dobře, vyhýbáme se skvěle, akorát bychom potřebovali, aby couvl, aby jsme se dostali k tamhle, k tomu ukončení na mostě, aby jsme se nezmenšili, protože to prostě není dobré. Co si o nás tahle malá holčička bude myslet, pedofilka jedna? Minule tam bylo fuck you, dneska nám děkuje, takže není zač a já děkuji zase vám, že jste se podívali na tento díl mého Mária a i když jsem občas byl trošku naštvaný, tak jsem to hrál rád, stejně jako vy jste se na to rádi dívali. Takže pokud se vám to líbilo, dejte palec nahoru, já budu rád, Mario bude rád a i ta malá pedofilka ve mně, teda vedle mě, bude ráda. Sayonara, už mě z toho prohrávání a umírání bolí hlava.